to je pátek. Let's go!
jebu, systém jebu, na ústavní léčbu, klidně zavřete mě tam, já ti stejně za zub teču. Já chci humbug stage, potřebuju rozbít banku, terapii o něm potřebuju online. Chtěl jsem job, prej jsem Magoros, nový jebí jak Salvador, černá barva, černý prapor, stále fucker na gestapo. Já upravuju karmu jako Earl, jako Kill, vyhrál život loterii a ty hledám tyka. Já netančil s démonama valčík, já skákal s démonama muž svítu na dram. Roky plynuly a já byl starší, zůstal sám jak poslední Mohikán. Jump, jump, Mario, není legendario, pana boha Mario, ten člověk je Mario. Jump, jump, Mario, není legendario, pana boha Mario, ten člověk je Mario. Zrcadlo má stíny na duši a nikdo netuší, když máchám žiletkou, srdce se mi rozbuší. Hraje Franta Sahula a srdce jede drum. Nevěřím na slova typu na věky a věř mi, až tohle to uslyším, tak mrknu zvenku dveřma, když si říkala mi vědma, budeš hvězda, budeš star, budeš bavit davy a vypiješ každý bar. Zabavíš se s okolím a trpět budeš sám, chodím pod ně propasti, tam pomoc nečekám. Baba mě opustila, poslopal jsem jak dán, ať je země lehká, diveme hurikán. Frajer byl jsem, frajer ještě chvíli budu dělat všechno čisto, na všechno dám ti fakturu, nejsem guru. Ahoj čátěčku. Já papám teďko. Tak. Asi hodně. Taky. Ahoj Roníšku. Ahoj Rominku. Jak se máte? Děkujem. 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 Vážím se toho. Děkujem. Děkujem. Jak se máte? Dáme si takový pokec teďko. Dokud papám. Jo, já už fajn, ale mohlo by být lepší čtyložko. Já? Nevím, no. Tak na půl. Nevím, no. Dneska to bylo bad. Já jsem má fajnové, pak se máš ty. Nebo se má Ronísek. A tak jako jde to, no. Není to nejhorší. Den. Ale mohlo by to být.
Ještě, že napíšu pozdraví, by ještě napsala dobrý den, no tak to by měla se jako jíblo, kámo. Tak to bych Slováka nechtěla. Žádný Slovák by nezískal moje nejcennější srdíčko. Žádný. Ale jsem to říkala jako příklad. Ne, že půjdu na maturitní obor. Já jsem to říkala vůči Ronimu. Že jako, že by šla prostě na maturitní obor s tím, že neudělá maturitu. Chápeš? Že prostě why. Já jsem se nebavila o tom, že budu mít maturitu, halo. Shit. Ne, to nebudu papat. Shit. Kam já to nevím nabírat, vole, vidličkou. Kokot. Tak. Čete. Teoreticky bychom mohli dát kompet. Do prdele. Jako mě to jedno okolení Vinga. To taky mělo být včera ty Vinga, ale nějak to nevyšlo. Kam je to prostě nesnímám, ale můj ksicht je hnusnej. Počkej. Nová zpráva. Kámo, zase kámo, nějaký cápek. Tobiasi, pokud tedy je na streamu, tak GG. Jede stranem, krásné pětí máš, děkujem. Ahoj, vadí, že mi je 14 a jsem na držení. What the fuck, kámo. A kvůli tady tomuto, jak jsem zvedala telefon, kámo, abych si tohle přečetla. GG normálně asi. Win-win. Hej, chápeš to, kvůli tady tomuto jsem zvedala telefon. To je v řiti, co? Hej, podle profilu to bude nějaký bait. Jakože capek na profilovce lepí a asi nějakou limonádu nebo nic takového, pivo nebo tak něco. Může poflexit ve školce aspoň. To vás 116 si pamatuju. Protože to je pravda. Ještě tak cink. Chat, jinak. Mám pro vás novinku. Nebo ne novinku. Ne, jak to mám nazvat? Že teoreticky bych mohla někdy udělat takovou soutěž o tom,
že jednoho z vás bych někam prostě vzala. Někam. A já nevím, mi to prostě jako jen tak jako dneska jako napadlo, že bych mohla teoreticky někoho vzít, chápeš? A bez Roneho. Takže win-win. S tím, že samozřejmě to bude zdokumentovaný pomocí buď TikToku, storyček a podobně. Takže budete vědět úplně o všem, co se tam bude dít. Jedině Rony, kdyby se zaplatil jak mě, tak i tomu člověku, který pojede se mnou. Protože teoreticky jako já bych to platila, že jo? A chápem se. Kdybys tam byl ty, tak jsem musela ty celý zacálovat. Mrk, mrk. To je taky win-win. To je výhra tam být Norony. Však já zaplatím nám a ty mu... No ne. Buď bys tam měl taky, s tím, že bys tam zacaloval celý, anebo bys tam nebyl a calovala bych to jenom já. Ještě ke všemu, když řeknu, že bychom teoreticky s někým z vás bychom měli i sdílenou postel, teda co? Ne. Však na deep talky. Já si povídat. Že je mega nice. Protože se směš. Neruší. Ber to jako content, Rony. Ber to jako z biznesového hlediska. Že je chat. Že to tak má brát Rony. Úplně v pohodě. A je dresko. A tu vyletá manželská postel. Hell yeah. Ano. Docela dobrý novinky. No jasně, prdel, jako samozřejmě. Jinak ahoj Vladimíry. Ahoj Atrisku. A ahoj Jirko. Nebude tam psycho. Já říkám soutěž. Chápeš? Soutěž. Ne, vole, že tam bude... Ne. Já potřebuji s někým, aby... Nemusím mluvit dobře na kameru, ale chápeme se. Aby hlavně komunikoval, kamu komunikace tam musí být. Jo. Hlavně komunikace. Jinak je to kamu úplně jako jedno. A více jako 18. Tak. Nevím, Matýsku. Mě chce asi... Však mě to išlo na vlastní meči. Jakože ta tvoje komunikace? Nebo? A 18 fyzicky nebo mentálně? Mentálně. Ale tak ráda bych 20 plus, teda co? A že nám jestli teba tam bude v té base psychostní s ním, s tím, kdo vyhrá a my budeme zvlášť. Co?
Já tě nechápu teď. A že na mě se teba tam bude v té pase psycho. S ním? A proč, kámo, tam taháš psycha, kámo? Kámo, reálně všude musí zatahovat někoho ještě dalšího. To je insane, toto. To je neskutečné. A je pipí. Jsi to nějak upravená podle svých večerních představ. Však zážitok. Aha. Are you okay? Například na občance máš třeba 18 a mentálně si chováš na 14. Je pozvat tam psycha, aby byl s typkem v posteli video spolu. Prostě oni musí, že toho všude někoho. GG. Takže já prostě tady třeba řeknu, že Rony, jsou tě na wellness. A Rony, vezmem psycho. Tak jsem se proběhl po Twitchi a asi je čas se zamedvědit. Ejo. Jo, tohle to si mohu napsat rovnou, že jsi spal s psychem. No však právě. No právě. A bylo by to vyřešené. Easy. Tak Čižičku. Budeme vinga. A nebo kompet. Ale nás málo. Takže bych to viděla na vinga. A potom bych zkusila něco podělat na baráčku. OK. Tady ten pomoc. Ahoj, Kiláška. Čau. Jak? Říkám čau. Ty jsi homo. He. No. Why? Že všude taháš kluky. Ano, však něco, ten, kdo to vyhraje, nech si to s ním může. Já jsem hledal, že my budeme zvlášť. Ale proč taháš všude? A to jen zo srandy jsem povedal. Ale to není prdel. To je fakt všude taháš. Však to je taky menší trest, jakoby no. Oh my god. Pozvu Nikolku. Na nějaký rande a to Rony bude doma. Jo. A vyřešeno. Však hovorila, že když tam přidáš k sebe postel. Deep talk. A že no, To meleš. Já jsem nic takového neříkala. Jo. No, Matysku, Rony tam nebude. Hej, Charlo. To se ty chuchily? Aha. Aha. Jezus. Joj, ty jsi mi chyběl. Je. Aha. Rony něco měl asi, no. Trošku je víc jako mimo dneska. To ne, asi jo, no. Když furt zmiňuje tamto. To vůbec. Ale to je asi. A ty nějaká pravidla té soutěže máš nějak v představě, nebo jak? A víš, kam? No prostě na nějaký randičko. No žádný randičko. Ježíš, něco na... Prostě k moři. Někam vás dotáhnu, čet. Jdeme k moru.
Ty ne. Jak Ty bys to musela vyhrát. Ne. No ano. Já s někým. Tak jedině šumnou. A to Právě jsem vyhrál soutěž. nevyhrál. Vyhrál. No však jo, víkend s fanouškem. Až to bude zdokumentovaný. WTF. To nevím, co jsi vyhrál, Roni. Ale lásku. To nevím. Já to vím. Asi pochybuju. Už asi. Chápeš to, Matýsku? Tak já si vem, že bychom šli, já nevím, někam a prostě všude tam bude tahat. Nedělám tam nikoho. Všude to tak bylo. Ne, Jo. ne. Jo. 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 A kde? Všude. Barney přejel. A chtěl ještě přijet s tam tím. Co? Jo, a toho to bylo furt. No to Takže si vem, Matýsku. Kdybych někam pozval Ronyho, naopak spíš, jakoby jo. Tak to by nebylo ve 2, ale ve 3. Ne. Tak to nehrozí. Tak to nehrozí. Škoda, že tu soutěž nevyhraju, protože musím makat v Praze. Však Chuchel má priateľku, ne? A však to je jedno, ne? A však to není o prcání, chápeš? Však to jsem nepovedal. A tak to je úplně jedno. Však to bude prostě jak výlet s kamarádem. Někam. A tak René nějak naznačila, že však máš přítelkyni. Tak jako... To je úplně jako jedno. Já jsem věrná chatu. Takže... René ono. To je neskutečné, jak furt myslí na Fanfulína. Tak já jsem Matýsku, já bych řekla, že jedu ven s kamarádem. Ne. Já jsem jako jenom já v plánu jít ven s tím, že jako nějaký storíčko. Ani o tom neoznačím. Rany by věděl, že to není jako Rany, no. Takže mě by zajímaly ty hroty okolo toho. Ale něco mám vymyšlenýho. S svým dobrým kamarádem. Randyho nemám. A jestli má? Mám se, nevím. Ani. Co ten Vician zase vymyslel? Co vymyslel? Nic? Halo. Chápeš to, já zase se baví o bývalým. To je v prdeli. Můžeš být v klidu, na už pryč kvůli ní jsem byl psychicky v zadnici. Jo? Já nevím, Romangu. Prostě buď tahá Fanfulína, nebo prostě tahá bývalý. Však on sa dneska napil, teraz hovoríš, že máš niečo vymyslené.
What the fuck? Takže Ne? ne, to ne. Však já jsem vás měla úplně potichu. Já jsem ani moc neslyšela, co jste říkali. A tak jako když tam je irony, Máš tak si hlavně- pozitivum. Asi ho mám mít jako hrát jako Vingo. Help me! Help me! Láďku. Kamarádko. Láďku. Help. Chat. Help me. Co jo, Matysko, no. Mega se těším. Však v životě jsem nikdy nikoho nedělal dalšího šnami. Hej, někdy bychom mohli vymyslet trojici. To by bylo to potom dobrý story time. Dobrá noc. Čo vymyslet? Já, Rony a nějaká tvoje oblíbená osoba. To si iba ty. tak minulost. Hej, ale to by bylo dobré, chat, to by bylo dobré. To by bylo hodně Stále good. ty. A tak jako jo, no. Takže ty. Mm. Mhm. No, Steve, nevím, jak si ho pamatuješ. Už minulost. Steve. Tady skoro rovnaké jména. Tak já to dvakrát být nemůže, když by to bylo asi super, ale nejde to. A stačí mi tam. Čekaj, já jsem říkala já, Rony a K. A iba ty. No. Škoda. To byla dobrá podívaná. A dává ty skvěno. To radši nech padne všetky lietadla teraz. Takže jednak. Kaktus. A etus. To byl večer, kde jsem... No však... Hej. Atus. Hej, víš, aby měl rozzářený očička. Stala by sa vražda. Oh. V Robloxe. Oh. Tak to bych šahadala. Ja nech. Dobrý, už jsem se uklidnila. Tak. Ještě ne, teda. Jdem na to chat. Jinak čem už ty byl komentovat nový fotky? Tady to napsal, kdybych byla, nevím co, random zápka. Napsal chat jenom prostě krásná, chápeš to? Však. Kdyby náhodou to někdo viděl, tak aby to nějak uhrál. Ejno, děkuju těm, co to komentovali. Srdíčkama, je to cute. A potěšilo mě to. A jdeme si. Taky. A mám se dobře. Jak se máš ty? A děkuji za follow. Se vážím.
čo? A Kaiserkou? Tak jo. Jenom jednu hru chat. Plus. Jinak umřu v Robloxu. Jo. Radši jo, než hrát s Ronaldem. Co jsem napsal špatně? Ne, nic, co by si to tam dávají, když někdo přijde novej. To se nevšimej, to není nic jako špatného, to je takový přivítání, no. O, Matyš. Čuškaj žádno nazdar. Ta partička. Co mileš? Co mileš? Můžu jdem oslovit šéfová. Já jsem dneska spala od 6:30 do jakýko. Od 6:30. Tady to vždycky musí komentovat, kámo. Já to přečtu. Arony. To přečteš znovu. Ne, já jsem si to prepočítaval, že? Na Slovensku to má to jinak, že ty časy. Ne. Otočil se mi cyklus. Ale jak? To se jako nespal jako několik dní, nebo? Čo? Ne, hraje to Hearthstonega. Jaká? Nic. Počkej. Jam. Ne, běž tam. Tak jdu sem. Ne. Ty máš spolu. Ne! Jdi, ustřím hlavu. Běž. Jo. Jedna mítě. Ne. Nemáška. Kde je? Má obrana. Na medu. Rozdíl mezi ženou a medvědem je ten, že medvěd ti dá pokoj, když děláš, že jsi mrtvý. Rozdíl mezi mužem a medvědem. To je taky dobrý přirovnání. Pravdivý. To střídáš, ne? Večer včasný, že se film a těším se na ten celý spánek už konečně. Normálně čete bych chtěla na to, nebo prostě na 100% vypadnu v zimě. Třeba jako na týden na nějakou chatičku nebo něco. Však budoucnosti si můžeme koupit a dát to do podnájmu. Zase ten. Já jsem oboje a Pepi taky.
Jako víš co, nějakou prostě malou chatičku, máš tam detox, máš tam krb, zatopíš se a podobně. A ohejníku si popíjáš, pozráš. Rany umře za 3. Tam jsou oba. Druhý pol na šortě. Jo, je tam. To má nějaké hity. Pěkná láska. Já velkou chatičku, krb je nábobek, mám kam najíst troubou. Nice. Chceš větko? Ne, Zapatí. nechci. Máš. Máš. Ronali, Máška. nechci. To stretch. Ha. Tak chat, jdeme na výpravu. Hi. Kdo je psal? Reagování na příběh. A děkuji Matýsku, děkuji Charlo za komentáře. Děkujem. Šéfová. Takže můžeš používat, že se takhle nevlezem. Prů, Matýsku. Asi to není moderní, já v kurze, ale vařím si a teplovice s třeba na to, co moderními. Tady vidím, můžem tak pozvednout ocáskem. Nemáš. Okay. Oh no. Asi ti jde. No pojď, už mi jde. No pojď, ne. Kde je? Našel. Tak to prostě obešel cávek. Rony, hrajem něco, jo? Toho jsem to nechal. Výmluvy. Ne. Jo. No pojď. Kam to zase obejde, kam jak nějaká opice. Čum. To se prostě obejde, kámo. Neobejde. Neobejde. To se nezapomíná, můžeš být nervózní, ale i tak by ti to mělo jít. Nervózní. Shit, prostě mi to laguje. Tam byly oba. Jo. To mi se prostě laguje, kámo. Já se bojím vyřditi. Díky.
side. Ty kokot, ty pičo. Kamo, já se posral úplně. Keď skočím. Fuj. Já se posrala, kámo. A pingem to asi stream bere hodně. Fuj. Posrala. Kačko, láska. Nechci. Nehraju AKčko. Ha! Na šortě. No již. Krásně. Ej. Bože. Nice. Ej, jo. No co chci? No, jak jinak. Nice. Na maličko. Možná pohyb. Kam se zlaguje prostě, kamo. Mě tam prostě se trhá, ty vole. Vyjde chlap se ženou do obchodu a prodavačka volá, pan je košík, chlap na to nebojte, ona nekouše. Rodé klasický počekání. Musíme rozohrát. Pak pojďte. Jsi na rampy? Dopali? Ne. Nemůžu. Oh. Oba mid. Máš jaké dej, ne? Zkusím. Kam má tu stračku. To nebyla hlava, hej. Nevím, či dostal 2 hity, alebo iba jeden. Ten druhý. No, Rony bída. Snažím se. Jo. Ne, no to sere. Ne. Jak normálně formula. Oba mid. Jasně. Na CT. A tak vymluvě Roný squeezy skoro každý den a tam vlastně ti to nejde řízení v contract file, to je šešená rozehrávka. Šešené rozehrávky makej. Okay. No, co mě chtělo. Jsou tady.
Žmrdu. Šumrky mory. A neopakuj. Ale smrtní. Ne. No není tým. Ty Má to 9 rozkazí, kilů, ten chat, 9 kilů. A včera až dohrála po dlouhé době. Oni fakt budou chodit furt mít. Dobro. Pojď. Pěkně. Máška. Jají. No. Na co škola? Já to stejně nehraju. Komáška. Jdeme do motivace ti proti kterým hrajete chtějí dají pozor na rande. No tak teď to ještě bude kurvit víc. Ne. Moja žena. Nevidím. Nejsou tady. Počkej. Tady. Tím. Možná short oba dva. Nebo jeden. Mám maličko. On to nějak funguje najednou, hlavně, že to chce rozehrávky. Na tisku. Už ne. Jsou tady. Tak jsem dobře počul. Ne, jsou tady. Tady jdu po oba dva, no. Jsem se flashoval. Pustíte. Jako B, to jenom B2. B2. Jsem se rozhrál. Bych chcel ještě jednu odvetu. To zase budu první, bože. Když budu první v tabulce, tak mě pozvou oni na rande. Nepozvu. Mrtky. Tak mě musíš předehnat. S killama. Oký. Ale nepozvou tě. Když myslíš. Vyzkoušíme. Já tě počujem. Ještě když do toho hraje tahle songa, tak to mají negrundy.
nebudem robiť tak. Ja poslím někam. Krát, že se už to teďko nepočítá, ty kily. Já tož nemá Fortnite. Fortnite. Kokos. Ten si postaví zeď. Čete. Výzva pro mě to dát na první místo. Jinak je to v řidi. Ty čo bolo? Pardon. Šulda si myslel, že ho nepočuje. Jdeme to rozradit, čert. Než mi vám nechal vyhrát. Šída. Se sněhazit M-ko, kurva. Čekaj. Se sněhazit M-ku. Taky. Ale když bude pro mě tak rád nemusí své to soutěž, to bude bez něho. Je to 3-3, no. Tady. Že tam, že hraješ za sebe. Ty píčo, kam jsem se zaslojovala. Uj. Kam nesnáším kámo, když je v té hře totálně ticho. Tak se vyleknu. Musím toho zabít, kluci, halo. Pojď Fortnite. Ti to sandali na schvál, však vole, však se proti dětem. Hej. Panělka vyťahla velký kaliber. No. Abych tě předehnala. Já je to mi líto. Oba šli oba šli tam. To je mi líto. Měl by tam být i druhý. Plantil. Jestli se byl tomu dítěti V-Bucksy do Fortniteu nebo co, Rony? Jako Rony. Který má utrácet za pneumatiky. Se páči, láska.
si hraješ proti sobě. Jsem vás reklama Let Me In a Hillary C. Prostě se koukat nad safem v reklamách, bych mohl dívat na stream, co to je. Twitch má hodně reklam, no. Sere mě, že taky, když se třeba dívám na nějaký streamery, tak... Ty kokot, to se nedá. Pojď Fortnite, ti věřím. Pojď Fortnite. Spapej ho. To byl freak, jo, boha. Nežduchej mě ty smrady. Jsem zakopl. To je dobré zakopnutí. Hořon jde za 3, 2, 1. Aj dobrý tam je. Ale mám kilo. Dobrý. To se nemáš radovat. Když schrábnu kily. Jenom mě pozvou na rande, chat. Než taky nebude. Kam jsem se posrala, vole. Tam těla. Jebe. Co tam dělá, kámo? No tak já no, taky skáču přes balkon. Ne. Já furt? No tak to mě neznáš, vole. Je znám. No neznáš. Kdybyš mě znal, tak víš, že já chodím vždycky balkon. Já říkám, dobré, dám kill, ne, aspoň jeden. A potom dám z pozoru toho šmejda. To Rony nedá, ti říkám, ani jeden kill nedá. A jestli ve? Hoho, to je vtipný. Nedovolím jim životní činu na randemry. Tak je to, můžu to změnit na něco jiného? Na co? Jenom ano nebo ne? Jestli vyhrám. Tak? No, můžu to změnit? No. Jo? Ne. Ne. Jo nebo ne? Ne. Ne, ty jsi řekl jo, to jsem byl úplně načatej. Takže ano, můžu to změnit? Ne. Ty vole, kam? Ty vole, to se nedá hrát. To jde v pítu. A jak to mám hrát, když se mi to zabugovalo, kamo? Já jsem v tom. Ty to nevidíš, že se mi to laguje.
Viděl jsem Internet v píči. to. Jo, ani streameček. Co to je? Ty koky. Jo, jaký. No, není. Co to bylo? Takže máš to za ně nebo ne? Ne. No škoda. No to bych se ráda podívala. By se musel požvat paníka na randy. To už jsem nikdy nespravil. No. No tam je furt, kamo. No právě, jinak ne, no. Jak ne? Rastalp with 1. A na štělbě moc děkuju za redíka. Moc toho vážím a vítej. V tom tunelu bylo. A děkuji moc krát. Taky. Help, kámo. Kámo, odezva, vole. 300. Mhm. Dobrý. Streamček, pojďte, tam mám delay trošku. To se nedá hrát. Já fakt odezvu úplně na piču. To vidí furt červení jenom. Pořád, nebo? Však pořád, však to říkám celou dobu, že se mi to laguje celou dobu, to CSko prostě. Já to musím prostě upravit, protože mě to dělá jenom v CSku. To bude něco v nastavení. A prostě nevím, co tam je za mrtkovinu. Škoda, Jeromenku. Škoda. Bys to udělal nebo radost? Věř mi, já vím. Už mu skočil radši. Že by se paní skočil? Ne, Co jsi říkal? jsi možtu. V Robloxu. To je cute. Já jsem pěkný. Mě to laguje třeba jen, když mám zapnutou chůvu. Ice TV. Já nevím proč, ale mi to dělá jenom v CSku. Tady toto. A celou dobu mě to prostě trhá. Nevím proč. Mě se prostě trhá. To už je tolik hodin. GG.
pro jeho vytěže, jak to pojde. Či to bude robiť stále. Co? Že od prvého vytěže, či to bude robiť stále. Či to za internetom alebo v OBS-ku niečo. Až to bude v CSku, to nebude v OBSku. Když mi to Je v nedělá, to bude něco v CSku. Akorát nevím, co tam je špatného. Když to bylo OBS, tak se mi to laguje celou dobu, ten stream. Určitě chtěla jsem vám něco ukázat na rychlovku. Dneska už nic nestíháme. Chtěla jsem vám ukázat, jak to vypadá v mých kartičkách. Jsem novinky. Viděl jsem, že si to dneska hrála. Tak ty se z toho kranul. Ne. Jo. Já jsem z toho karka, proto vím tolik věcí. I když omylem, ale vždycky to ke mně přišlo. Tak chat. Není tady jako nic, jako stěny a podobně. Tady jsem to rozšířila. Tady jsem dala 2 štoly. S tím, že tady jsou plakáty nový. To jsem kupovala dneska. Tady postavičky. Potom tady toto nový. A tady toto se kupovalo. To je snad asi všechno. Máš hodně penížků. Jo. Mně se prodaly ty kartičky. 600. A děkuji, Matisku. Ty kukuš, koľko z toho tam máš? Co? Koľko z toho tam máš? Ale však to tak nejlepší, protože já platím 500 za den. A oni platí o 35 za hodinu. A. Jsem taky odemkla vlastně. Vlastně za to, že si A sklad jsem rozšířila. Je to sa dá rozšířit. Aha. OK. Takže. Mega pokrok. Zajímavý. Takže jenom tady toto, no. Yeah. Takže tohle koupím. S tím, že jsem se to rozšířila, takže mám 64. To nevím, jestli víte. Nebo ukazovala jsem to, netuším. A... Kolik tam toho ještě máš na odemykaní? Hodně. No jakože... Ještě. Tady toto. No je tam ještě to hodně, ale to je spíš Ještě jako na ty hodně. levely, ale... 30. Ještě raz to okolo levelu to můžeš mať. Kto? Kto je? Ne. Jo. Ale úplně. Doufám, že nikdy nebudem mať také vlasy. Ne, nebudem. Ne. Kdo ví, třeba to budeš mít ve 30, no. Naše mamka taky bude bez vlasu. Ne. Budem mať vlasky po tebe. To bych musela vytlukat, který vlasy má. Však mám vlášky. Takže mrk moje krony, nevadí. Vadí. Však budeš táta od narození a nebudeš biologický. Jenom. No to ne. Budu
táta I, biologický táta I sugar daddy. To nejsi. To není dneska nikdo. Tvoj budu. Tak jo, chtěla bych prosím koupit oblečení. OK. Tak zítra. Co? Vtipálek. Hm? Vtipálek. Co? Ne, mě baví, jak jeden je vtipnej, víš? To nebyl vtip. No. Ne. Pneumatiky počkej. Pneumatiky počkají. GG. Co? Co ty víte, jak požádáte za tu kopku? Ano, nemusíš mít v pohodě pneumatiky, aby to nevypadalo tak špatně. Však pojďte. To opravím. No ale do zítra. Co? Do zítra. Však opravím. No tak snad jo, jako. Nechci mít takové jedno kolo jako jinak. Ne. Však už teraz mi vadí, že stojí to auto trošku nakrivo. Jak je ta pneumatika jiná. Potřebuji mít totiž fotky, když jsem si objednala na zítra fotografa, který mi vyfotí s mým autem. Já tě odfotím. A já mám fotografa už objednanýho. Však, ja. Já jsem si Zadarmo. objednala fotografa. Však mě zadarmo. Já jsem už zaplatila. A ještě ti umím autíčko. Čete, Jsou tam rozplaclý mouchy. škoda, že Romanek nemá auto. Čete, víte, jak mě žbalíte. To už jsem tady Jak? zmiňovala. Miluju, kámo, automíčky, kámo. Já to žbožňuju. Tak půjdeme spolu umýt auto. Ne, protože já jsem ti to teoreticky jako řekla, tak je to takový jakože z mý hlavy. No, ty jsi mi to říkala v kontraktu, ale jak jsme tam byli v myčce. Len jsem ti chcel připravit na fotky. Že už to bude ready. A já jsem si už objednala, pojďme spolu. chápeš, je to zaplacený. No tak pěkně vrať peníze a odfotím tě asi zadarmo. Berem foťák. Vybavenko. Jakože chápeš, že bychom Ironmanku jeli to do automečky. Můžeme. Jdeš jak s Ironmankem. Tak zítra půjdeme umýt. Help me. S čím? Rád pomůžu. Svoje lásky. Nechci. Chceš? Děkuju, ale no. Yes. Já nevím, Ironmanku, prostě kopíruje to, co já říkám, tak to musí taky, počkej, zkusím něco. Čete, zbalíte mě, když bude mít někdo z vás Mercedes. No. Však bude v budoucnosti. Neboj.
Já si tak přeju, aby tady byl jeden z nich. Teďkom na streamu. Prosím. Šmíl. Hej, oni musí mít teďkom takovou radost, že jsem to fakt řekla, kámo. Já ti říkám, že jsou teďkom úplně štěstí bez sebe, že... Nevím, nic po tisku. Klipujem to. A mám klip. I love it. Škoda, že to není, no. Možno v anonime. Ale normálně není. No, spíš tam ten, co mi furt řeší. Ten, co bude mít narozky. Oh shit, Ktoré nikoho nezaujímajú, oh shit. Hej. A tak má se jak čím, moc? počkej, má se čím aspoň chlubit, je starší než já, ale stejně se chová ještě hůř než já, no. To je v řiti. Tomu se říká bingo v životě. Hej, chat, jak se... jak musíte byť v prdeli, keď musíte dávať do poznámky, že hej, budem mať národky more. Zagratulujte mi potom. Já jsem myslela, že je známej. Takže slavný, že to nepotřebuje říkat. Ona slava. Škoda. No jo, ale on vydává takový shit z TikToky. Sračky. Ještě jak se sleduje na té kameře. A ty komentáře taky v topu, no. A já si jedu svoje. Celou dobu. Já už si to řešil sám, či. Počkej, jaké má, jo. Kterému záznamy, či to tam stále má. Názvy. Ale on to nemá jako to, ale on to má jako oznámení. Co tam má furt? A to nenajdeš. On to má jako oznámení, ne jako název. Škoda. Tak aspoň jsem mu vymyslela oznámení. Jsem pyšná na sebe. Ten už se dořešil sám, či? Tam ten. On se nevím, musí brát kameru, skrz TikToky. Ale furt. Já normálně, ale mi to tak úplně těší. Chápeš? Normálně hvězda tě má v hlavě, ty kokos. Hvězda sraček. Ne, to je fakt cute. To máš úžasný život, keď musíš řešit druhých. Natáčet od nich. Jaj. Falešná. Jsem falešná. To je něco, co si pamatuju. Hlavně, že keď mu na něco argumentuješ, tak ani se na to neozve. Neprečíta to. No je dělino. Ignoruje to. Ale dělino. Já mu něco napíšem, on si myslí, že má odpalkuje, já mu na to argument napíšem. Co to je? Radši To už se musím napíšem. přiznat.
prostě tam ten jako streamoval, že jo, a René se jako nabídl, že tam jako napíše něco, víš co. A on byl celou dobu prostě na telefonu. Jo, tam měl prostě puštěný videjko a byl jenom na telefonu. A dobu jsme čekali, že co bude robit. René mu tam napsal. Ale fakt jako nemluvil, jo. Jako vůbec nemluvil. No a což mu napsal? Napsal jsem mu, že je super stream, keď streamer je 20 minut na telefoně. A potom, hej, reálně, já ti říkám, po té zprávě. Kámo, on se tak rozmluvil. Ale tak neskutečným způsobem. Že jsem to a já sama nechápala. On fakt kámo byl tak vysmátej. A úplně byl rád, kámo, že tam jsme. Chápeš? Prostě on byl fakt tak rád, že mu tam někdo napsal na ten stream. A ještě právě Ronek. To byl top. Jako keby si dal 10 energetiakov naraz, tak v něm Ale by úplně z ničeho nic. Ale takého šaška začal robiť zo seba. Ja snažil sa byť vtipný a my sme sa na ňu pozerali, že to čo robí. Je spíše nechutnej v tom, že on se díval na to videjko, co vydal Vláďa. To bylo jako randa na slepo. A prostě kámo, tam prostě byla cápka, která fakt měla plastický kozy, jo. A prostě on furt to musel zmiňovat, že ty koko, to má kozy. A furt jenom. Robil furt s jazykom. A já, že what the fuck, kámo. Kido? On tam normálně začalo lízovat vzduch. Není šraný, bye. Čauka, čus. Nejisté, dneska to bylo fakt jenom na chvilku. Because jak dneska nevyšel čas, no. Takže se uvidíme snad zítra. No, uvidíme. Dobrá noc, hezký sny vám přeju a miluju vás. Sbagliare un calcio di rigore, suonare prima di Coldplay, forse sì, forse no,